No. Hop, šup, tralala. Dlouhej. Tak já to samé, no. To nosí ještě stále si. No, ne? Mám štíhlejší aeroplán a nemá takú prenikavosť. Možno keď bol ťažší, alebo čo. Lebo ja sa postavím proti vetru, ja som stál. A on ide. A pritom on má väčší odpor ten trup. No, tak to byla. Aj 8. ročníka v Olešove a snáď na Slovensku, no aj keď neviem, uvidíme. Dobre, přistoupíme k vyhodnocení výsledku. Na krásném třetím místě druhého kola se umístil Saša Komárnický. Výborne! Bravo! Miro. A nebo ty dávaj. Točí to len pozeraj to. No. Ja neviem, jak sa to točí. Pre se to točí, ale já Gratulujem. Na druhém místě se umístil no kdo jiný než Igor Fabián. Kurva, tak mladý už, takový už. Tak rýchlo. Takový mladík a už. A je mi to líto, na prvním místě jsem se umístil já. Konečne! Nevadí, nevadí. Konečne. Nejsi byl tak rychle, že to tě ani dořít. Děkuji. A teď poprosíme Mirka Poláška, aby vyhlásil Celkové. celkové. Takže, začneme zase od třetího místa. A na třetí místě se opět umístil Saša Komárnický. Opět. To je star. Aerobleku. Krásný. Na druhém místě Zůstaň tam. se umístil Fabián alias Já ty kopu do země a bude to. číslo 37. Číslo 37 žije. Konečně roste tomu Pavlíkovi nějaká konkurence. A na prvním místě se umístil Špacír Procházka. Takže hoši, blahopřeju taky svým
jménem a tak jak říkal tady Miro, na 7. ročníku, věřím, že se zase potkáme. Na 8. pardon. A teď bych chtěl, ať se ještě ta trojka dá nějak dohromady a nějaký foto. Ježiš, to letí hned? Na 4 metroch, na 3 metroch. To na 3 metroch zliet. Hej, viděl jsem. Aj krídlo, všetko z tej originál stavebnice. Toto? No, áno. Lebo táto, že to zostavím celý táto minimum. Výborně. Vy zvolili aj dobrý profil. Ide o to, že vo vnútri sú tie odparovacie trubice, alebo hovorí sa im ešte aj plamence. To obhorí plamence. A potom aj státor, aj rotor treba vyvážiť. Lebo to poodpaľuje za tie hodiny. A posledná vec je ložisko. Predtým som mu dával po 25 hodinách a Jo, je vysoko. Je dlouhej, nemá brzdy. Touto kamerkou sa dá aj fotiť. Tak som si to nafotil. To malo tak, že ruku neexistuje položiť na disku. Ale ono bolo mráz, ale Jaký budka sa využíva. Nemusí se pro nájmy platit a postírat ho. No, Pozor! Pozor! on to vie, neboj sa.